dnešním silvestrovském díle vám chci představit novou posilu Káťu. Ahoj, já jsem Katka, jsem vizážistka a budu Terce pomáhat na vašich proměnách. Na pobavení jsme vám vytvořili silvestrovský speciál a těšíme se na vás v novém roce. Ahoj, já jsem Katka a budu pomáhat při líčení při Terky pro mě. Co je oči? To. Na večerní líčení přejdeme s tvaně... S tvamením. A dotvaruj prsty. Bára stvolila. Budu trochu vysvětlovat dél. To jsem byla já. Bylo to tam. Co může? Bára stvolila. Ty vole. Svolila k stmavení. Bára zvolila. Bára zvolila. Jak? Já už to zapomenu. Já radši jakoby si v hlavě vybavím, co jsem dělala a nějak to okecám. Že barvu vlasů. Na podzimní odstín. Katky střih bude... Katky střih. Bude mi špatné, když se vlastně střih. Dohodli jsme se, že... Druhé valiače. Z denního líčení přejdeme na večerní. A pro jejich plnost zarovnám do jedné dávky. Ještě jen staty. V tomto případě začneme vlasy do jedné délky, abychom dostali... Já jsem to zapomněla. A do obličejů se stříhá do... Jdeme vlasy do jedné délky, abychom... V tomto případě vyfoukám vlasy... v první variantě. Těšíme se na vás. Ty děláš prdel? No, to jsem já. Čau, já jsem vizážistka Katka a dneska zase pomůžu ukázat, jak se má líčit. A tak, to je moc dlouhý, tohle se nedám. Nestříhané vlasy, porušené, narušené, nůžkama, jemné, dlouho nestříhané vlasy a narušené domácím vlasy. Jo, to bylo dobrý. Ukaž nám. Still in my head.